Já myslím, že docela dobrý a zatím nám to docela funguje jako týmu. Teď máme sice trochu horší období, ale furt jsme v popředí ligy, takže to je super a mě to hrozně pomáhá, že jo, protože jak jsem říkal už dřív, ten trenér nemusí střídat liney moc a nemusí hledat nějaký nový kombinace, takže já jsem za to jedině rád a docela se mi daří, takže super. Jo, poslední zápasy jsem hrál trochu víc a dneska dokonce i nějaké oslabení tam bylo a tak, takže začíná mi trochu víc věřit. Už jsem se oťukal a myslím si, že to je vidět na mojí hře. Jsem si takový jistější, takže mi začíná pomalu věřit trochu víc. A já mám hrozně rád, samozřejmě a je to on, kdo mi dal šanci v NHL, takže i díky tomu, ale on je hrozně férový člověk, takže pokaždý, když se daří, tak to dá najevo, když se nedaří, tak to dá samozřejmě taky najevo, ale tak to má být a myslím si, že jakoby nic neskrývá, takže každý ví, na čem je a to je podle mě pro hráče hrozně důležitý. Je to super, no, jsem z toho nadšený a já jsem ani nečekal, že teď mám nějakých 53 odehraných zápasů, takže na začátku sezóny, kdyby mi tohle někdo řekl, tak mu nebudu věřit a jsem jenom rád, že hraju každý zápas a jak říkám, furt je co zlepšovat. No, posledních 30 zápasů a my se musíme dostat tam, kde jsme byli před měsícem, no, před měsícem a půl, aby se nám začalo trochu víc dařit a hráli jsme trochu, jak to říct, jakoby každý zápas stejně, že jo? Protože teď máme takový zápasy, máme hrozný výkyvy, jednou vyhrajeme, jednou prohrajeme a když takhle dojdeme do playoff, tak v prvním kole vypadneme, že jo? Takže musíme najít, aby jsme hráli pořád dobře celých 60 minut a každý zápas.